Dobrý den, dovolala jsem se do studia. Ano, slyšíme vás. Tady Phyllis, 4. července 1968. Ano, tak na co se zeptáte, Phyllis? Já bych se chtěla zeptat na svoje podnikání. Dobře, tak se na to podívám. Ano, je tady křížová desítka. Vy něco prodáváte, Phyllis, že? Jde spíš o výrobu. Ale kočičko, pokud něco vyrobíte, tak to přeci chcete prodat. Mám tady dvě dámy, což znamená komplikace zejména po finanční stránce. Je to tak? Ano. Ale nemusíte se vůbec ničeho bát, hloubičko, protože tady vidím velikou změnu k lepšímu. Pravděpodobně půjde o nějaký nečekaný zisk, dědictví, velká obchodní nabídka, nebo by to mohla být i výhra v loterii. Sázíte, Beruško? Ne. Tak si vsaďte. Jak říkám, vidím tady velký obrat velikou změnu. Viděla bych to tak v horizontu 3 až 4 měsíců, ale pravděpodobně 3, protože tady velice silně cítím tu trojku. Jak říkám, vše se v dobré obrátí. Přijde to jako blesk z čistého nebe a všechno se zlepší. Ještě něco vás trápí, Phyllis? Mohla bych se zeptat ještě na vztahy. Cokoliv, kočičko. Imelda je tady pro vás, ale nejen pro vás, ale i pro naše věrné diváky u televizních obrazovek.
Takže ještě jednou připomínám 555 208 523. Děkujeme za zavolání a přejeme hodně štěstí. Tak, vážení diváci, než se nám přihlásí další volající, tak na vás chci apelovat, tak jak jsem na vás apelovala i minulý týden a budu na vás apelovat i zítra. Drahoušci, užívejte si ty vánoční svátky. Rozdávejte kolem sebe tu sváteční pohodu, pozitivní energii. Nenechte starosti, aby zanesly vaše čakry. A máme tady dalšího volajícího, magická linka u telefonu Inada. Vítejte ve studiu. Dobrý den, tady Carol. Prosím vás, můžete mě spojit do studia s paní Imeldou? Už vás slyšíme, zlatíčko. Tak na co se zeptáte, Felis? Ale já jsem Carol. Aha, já se hrozně omlouvám. Felis byla před vámi a vy jste Carol. Omlouvám se moc. Tak s čím vám mohu pomoct? Víte, mě teď čeká taková komplikovanější operace a já bych se chtěla dozvědět, jak mi to dopadne. Dobře, tak se na to podíváme. A už se nám to rozkrývá. Ano, je tady zelený spodek, takže předpokládám, že půjde o nějaké, řekněme, ženské potíže. Nemám pravdu? Ne, to nemáte. Já mám potíže se zrakem. No, ale nechte se stíle to hlubičko, protože podle toho, co tu vidím za karty, by s tím vaše zrakové potíže mohly už se souvisit. Já samozřejmě nejsem žádný lékař a tak vám tu nemohu stanovit žádnou odbornou diagnózu, od toho jsou povolanější. Ale viděla bych to na problém v oblasti genitourinárního traktu. Ale jak říkám, od toho jsou povolanější, takže na vašem místě bych se poradila, zda vaše zrakové potíže nesouvisí právě s tím. A jak to bude s tou operací? Holubičko, vy máte mimořádně tuhý kořínek, jak tady vidím. V tomto měsíci je navíc Saturn v konjunkci s Uranem, který přeje nemocným a zaručuje brzké uzdravení. Moc vám děkuji, paní Imeldo. No tak, zlatíčko, jsme tu přeci pro vás. Myslete na Uranka, myslete na něj a vše se v dobré obrátí. Po operaci budete běhat zase jako rybička. No já špatně vidím. Jak říkám, po operaci budete zase jako rybička a i ten zrak se vám výrazně zlepší. Děkujeme za zavolání a přejeme hodně štěstíčka. Tak, moji milí, a teď si dáme krátkou přestávečku, ale nebojte se nic. Po přestávce budete moct volat opět magickou linku 555 208 523. Za chvíli jsme zpátky. Christmas tree at the Christmas party tak volám, jestli jsi nezapomněl na ten večírek. Nina s Trevorem nás čekají v 7. Tak si ještě zkontroluj ponožky, připravila jsem tě na postel, jestli jsem nevzala ty pro šoupanu. Ano. Já budu doma kolem 17:30, tak se nezapomeň oholit. Ano. A nic ne. V horoskopu ti vyšlo, že bys měl problémy s trávením. Ano. Ve 16:45 si dej ten salát, co jsem ti připravila, napiš si to. Salát ve 16:45. To budem akorát po skvoši. Drahoušku, ale ty nehraješ skvoš. Trevor říkal, že ano. Zlatíčko, Trevor je sportovní typ, ten nerozumí lidem, jako jsi ty. Jakým lidem? Jako jsi ty. Aha. Ale tude, miláčku, co se děje? Cítím z tebe nějakou zvláštní energii. To bude tím, že jsi včera ponocoval. Já jsem ti říkala, že budeš muset chodit dřív spát. Přijímáš moc informací a ty ti zanášejí tvoje pozitivní energetické spektrum. Budeš chodit dřív spát, já už si to pohlídám.
Ale Mel, to s tím nemá vůbec co dělat. Představ si, jeden můj student... Já to věděla. Představ si, že se mi pokoušel tvrdit, že Alžběta první trpěla paraskavedekatriafobií. To je co, zlatíčko? Strach z pátku 13., zatímco ve skutečnosti trpěla antofobií. Aha, a to je co? Strach z růží. Navíc ještě prohlašoval, že si volné chvíle krátila lovem, protože milovala zvěřinu. No každý přece ví, že něco takového je naprostý nesmysl. Když poslední dva roky svého života jedla pouze malé porce husté čekankové polévky s vekou. To je ale katastrofa. Víš, někdy mám pocit, že mý studenti vůbec neposlouchají, co jim na přednáškách říkám. Nesmysl. Jsou jen fascinováni tvými vědomostmi a tak si nestačí vše zapisovat. Drahou, už budu muset končit. Za chvíli je po reklamě a musím ještě zavolat Nině. Mám od ní asi tuce zmeškaných hovorů. Tak se drž. Posílám ti spoustu pozitivní energie. A nezapomeň, že v 7 je ten večírek. Napiš si to. Mám to napsané. Taky už musím jít. Za 5 minut mi začíná přednáška a ještě musím volat Trevorovi, celý den mě nahání, asi se oba zbláznili. Už to tak vypadá. Tak papá. Ahoj. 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 Trevore, co se děje, spěchám. Nino, poupátko moje, jsi v pořádku? Nic, Arture, chtěl jsem tě jenom připomenout, že dneska máme spolu ten skvoš. Jistě, že jsem. Mel, co ty děláš? No, jsem zrovna v práci, dokončit, tak za hodinu potřebuješ něco? Mám to napsané, neboj. To je dobře, já si s tebou totiž musím velice vážně promluvit. No víš, vlastně bych od tebe potřeboval takovou, řekněme, drobnou laskavost. Mel, můžeš se zastavit u mě v restauraci, až tam skončíš? Chtěla bych tě poprosit o takovou, takovou maličkou laskavost. Laskavost? Ale nechci, já nemůžu to říkat ikon tady do telefonu, chápeš? Laskavost je moje druhé jméno. Jsem Emelka a jsem tu pro vás a pro vaše dotazy. Ne, my jsme ve vysílání, ale nechci ti to říkat do telefonu. Víš co, spas pár duší a stav se za mnou v práci, jo? Kdyby něco, tak volej, věřím. Nechápu. Prosím tě, je to čistě věc osobního rázu. Hele, takže ve 3 před mou ordinací mám teď někon pacientku. Zatím. Zatím. Mel, radši na mě počkej za restaurací, u popelnic. Chtěla bych si s tebou popovídat v klidu, no a beze svědků, víš. Měruško, víš, jak strašně nerada chodím k vám do dvora, je tam strašně moc negativních vibrací. Ano, jistě, předevčírem tady zabili nějakého bezdomovce, no tak víš co, můžeš pomoci jeho zbloudilé duši najít cestu k věčnému odpočinku, no než se mi dopečovala za ně. Nedělej si legraci z mých schopností. Je to dál. Ano, to je. Hlavně pro tvé kamarády, protože já jsem jenom musela čekat 2 hodiny, než si mým hostům vyvěštila budoucnost z kávové sedliny nebo co. Co pak můžu za to, že mě lidé poznávají? Taky by mě poznávali, kdybych nosila na krku ten kryptonit, nebo co to je. Kolikrát ti budu ještě opakovat, že je to křišťál, který mě chrání před zlými silami. Jo, a taky před úchylákama, protože ránu do hlavy tou tvojí cihlou nikdo nepřežil. Zlatíčko, budu muset končit. Tak u popelnic, pa. Jingle around the clock. Mix and
vzdávám to. Počkej, ty to nemůžeš vzdát, je to zábava. Zábava? Připadám se, jako by mě kamenovali revolucionáři na francouzské barikádě. Nemůžeš to brát tak vážně, to prostě je sport, hele, relax. Relax je příjemné odpoledne strávené se zajímavou knihou. Dobrovolně zabírá do malé bílé místnosti plné divných čar a potu. Připadám se, jako vedilo se obchodního domu. Co mluvíš, Ovalo, hraješ? To ty jsi se mnou chtěl o něčem mluvit? Já nechtěl. A jo, chtěl, mám to napsané. Ne, měl bys jít sportovat. Vím, co říkám, jsi teď si doktor, ne? Ale jsi ginekolog. Nevím, zde si ginekologů oporučují skvěl jako ideální recept na dlouhověkost. Tak o čem jsi to chtěl mluvit? Co je to za laskavost? Hele, už jsem ti říkal ten nový vtip. No. Nemám rád vtipy, nejsou k smíchu. Počkej, tenhle se ti bude líbit, ten je takový historický, víš? Hele, víš, jaký je rozdíl mezi pračkou a Stalinem, co? Co je to za nesmysl? Nemůžeš největšího tyrana Sovětského svazu porovnávat s mechanickým zařízením. Artur, na ten druh foru se odpovídá jenom ne. Aha. Takže ještě jednou. Víš, jaký je rozdíl mezi pračkou a Stalinem, co? Ne. Pračka pere, Stalin řeší. Nemůžeš takhle jednoznačně říct? Historici se dodnes dohadují o tom, kolik životů má vlastně na svědomí. A přímé vraždy byly jen mizivým procentem z celkové vraždy. Myslím, že co prvnej jsem chtěl jenom odlehčit situaci, ne? Stalinem. Ale podávám. A co třeba Hitler? To je taky dobrý téma na přátelskou konverzaci. Nemůžeš brát věci také doslova, to je nemoc brát věci také doslova. Nemůžeš popírat historická fakta. Hele. Pravda je vždy jenom jedna. To je pravda, je to lidi bez fantazie. Ježíš, raj! A fantazie je pro božáky, co si nevědí rady s pravdou. No, jak myslíš, ale přicházíš o spoustu příjemných zážitků. S tím nesouhlasím. Hele, vybavuješ si tu kočku, co máme na recepci, co? Matně. No, vybavuješ si, viď? Hele, ty budeš domů odcházet s tím, že na sobě měla motýša. Proč? Protože to je pravda. A já už se dobrou půdinu bavím těma jejíma malinkatýma kahotkama, který měla půdinu, víš? Ať je fantazie. Končíme. No počkej, proč máme zaplacenou ještě čtvrt hodinu. Je čtvrt na pět, musím si dát celá, co bych to dělal. Ture, chce mi snět. To píří oči a žabí žluč, co? Tak si jdu. Arture, potřebuji, aby si svedl Ninu. Jo, já si to napíšu. Svést Ninu. No. Cože? Potřebuji, aby si svedl Ninu. Cože? Arture, jsi můj nejlepší přítel, já o tady potřebuji takovou drobnou laskavost. Cože? Ježišmarja, chceš tam říkat konečně, cože, napiš si to. Ano, ne, počkej. Vysvětli mi to, jak rozvést, co se stalo mezi tebou a Ninou. Jak svést a já. Už mi to svádět. Ture, moje. To je jiná realita, tohle se nestalo. Nejčím, cože? Arture, moje manželství s ním nefunguje už dlouho. Jak dlouho? Já nevím, asi 6 let. Nebo... Brali jste se před 6 lety. Pět a půl, no asi dobrá chyba. Nechápu. Hele, když jsme se brali, tak jsme se zařekli, že... Tak jsme si řekli, že se píšeme předmanželskou smlouvu, no. Vy máte předmanželskou smlouvu. No, no, bohužel ano. Hele, tenkrát... Nešlo o peníze, že jo? Jsme byli mladí, zamilovaní. No, tak jsme zašli za právníkem a nechali si sepsat tu nejvýznamnější smlouvu na celém vesmíru. No. Jakmile z nás někdo zažádá o rozvod, tak přijde úplně o všechno. Tak se s Ninou domluvte, odstupte od smlouvy a majetek si rozdělte na půl, tak jak se to při rozvodech normálně dělá. Ale prosím tě, na tohle nikdo z nás nepřistoupí. Hele, tenkrát bychom si dělali dva ručníky, ale dneska... Dneska to je... Bude být na Manhattanu, Bentley, moje ordinace s veškerým vybavením, její restaurace s veškerým vybavením a hromada peněz navíc.
Hele, a každopádně, to je otázka cti. Tenhle ten zápas nesmí skončit remízou. Musí mít vítěze a poražený, víš? Ale co s tím mám společného já? Hele, jediná možnost, jak zvítězit, je nachytat jí při nevěře, chápeš? A ty mi pomůžeš. Ne, nezlob se, ale tohle já neudělám. Hele, Arture, jsi můj nejlepší přítel. Hele, podívej se, já jsem na dně. Jestli to neskončí, já si koupím proutěnej košík a nechám se pustit po proudu. To mě to zabije. Arture, hele, vždycky jsem ti pomohl. Tak teď zase potřebuji pro jednou pomoc zase já. Já se ale nespomínám, že bys mi někdy s něčím pomohl. No, dovol. Hele, a tenkrát, co? Tenkrát, jak se vám zaběhl ten zlatý retriever? No, vzpomínáš? Hele, kdo ho šel hledat, kdo ho našel a kdo ho přivedl zpátky domů? No, no to nevím, jestli jsme nikdy neměli. No dobře, počkej, ale kdybyste toho zlatýho retrievera měli, víš co, tak já bych ho šel hledat, já bych ho našel a přivedl zpátky domů. A víš proč? Že jsi můj nejlepší přítel. Ale to přece... Ale podívej se na mě, jsem na dně, Arti. Zbytečně se namáháš, nejdu do toho. Ale jo, ale já tě chápu, ale aspoň to zkus. No. A co Mel? Nemůžu Ninu svádět před svou vlastní ženou. Mimo to já ani neumím svádět ženy, ani nevím, jak jsem přišel k Imelně. Jsi si vyšel v kartách, hele. Imelně dáme pucne s jednorožce, máme od ní na půl hodiny pokoj. Gregore. Ale Imelna nemusí ještě vidět. No, jestli má u sebe kivadil, to tak to ví už teď. Ale potřebuju jenom nějaký mini náznak nevěry, jenom tak mini náznak nevěry, já mám to v kapse, hele. Já nevím, nezdá se mi, že by ve mně Nina viděla nějaký sexuální svůj. Ty co váháš, hele, prosím tě, jsi tady spala s někým tak dlouho, že stačí, že se zasne a už si tě nahmatá sama. Já s ním nemůžu spát. No, tak to máme spousty společného, protože já ještě nemůžu. Ale nikdo nechce, aby to došlo, prosím tě, až do úplného konce, stačí, když jí trochu rozparádíš, zasneš, jo, já to vlítnu, dělám scénu, vyruku s rozvodem a mám to v kapse. Ale Imelda nemusí o ničem vědět. No, nic ní neříkej, jak to všechno to Níně vykláká, víš? Tak uvidíme. Ježiš, je půl páté, musím si dát salát, co mi připravá. Utíkej, hele, jsi šla kámoš, já jsem vidět, co pro mě uděláš. Just look the same of another tree for me. Been an awful good girl, Santa baby. So hurry down the chimney to me. Santa baby, a 54 convertible to light blue. Dear Santa baby, so hurry down the chimney tonight. Think of all the fun I've missed. Think of all the fellas that I haven't kissed. Just a little picture of my Christmas list. Santa baby, I want a yacht, and really that's not a lot. Ahoj, Mel, popovídali jste si. S kým? S kým, co já vím. Čekáš dlouho. Nino, co se děje? Máš hrozně špinavou auru. Ježiš, promiň. Zdravý kofr. Přijel zájezd Italů ze Severní Karolíny. Počítáte s tím dešem? Samozřejmě, a to už si to napsal. Výborně, tak to už to nesmíme zrušit. Nino, k věci, cítím se tu nějaká nesvá. Že ty nemáš čisté svědomí, že ty si ukradl ze studia onou tyčinku, co? Hele, jestli mi nechceš nic říct, tak já jdu. Ale já cítím, že mě potřebuješ. No. Smrděj popelnice, asi bude pršet. Nino! Nino, co máš za problém? Ty máš nějaký problém.
Přestaň, promiň. Myslela jsem, že hrajeme nějakou hru. Zdravím, všechno v pořádku. Jo, super. Vlastně je to neuvěřitelné, jak se poslední dobou navzájem chápeme. Máme si toho tolik co říct. Těsně na sobě lpíme a rozumíme si tak, jak jsme si nikdy, nikdy nerozuměli. Máme totiž společný cíl. Rozvod. Rozvod. Rozvádím se já. Myslela jsem, že je všechno v pohodě. Tak bylo by, kdybych byla ďábel a těšila mě lidská trapnost. Hele, tušila jsem, že se něco děje. Ta tvoje aura mi to měla napovědět. Jak to, že jsi to nechala zajít tak daleko a nic si mi neřekla? Tohle je hrozně vážná věc. Klid, Imeldo. Rozhodla jsem se už před několika lety. Tak jsme se dohodli, že naše manželství tak nějak formálně udržíme, ale poslední dobou už to takhle nejde dál, je to jako válka ve Vietnamu. No, nejsme zamilovaní, nejsme spokojení, nenávidíme se. Hele, možná to bude tím, že ty jsi taková zvláštní povaha, protože ty Rusky... Počkej, já nejsem Ruska. Moji prarodiče jsou z Ruska, moji rodiče jsou z Ruska, ale já jsem se narodila tady, rozumíš? U popelnic. Hruško, jestli jsi přesvědčená a rozhodnutá, že je to správné rozhodnutí, tak samozřejmě můžeš počítat s mou plnou podporou. A kdybych pro tebe mohla cokoliv udělat, klidně se na mě obrát. Cokoliv. Přísaháš. Přísahám. Pamatuješ si na to naši smlouvu? Já jsem něco podepsala. A moji předmanželskou smlouvu s Trevorem. Jo, tohle. Moment. Chceš mi tím říct, že tě Trevor podvádí? No, tak to bohužel ne, ale doufám, že brzo bude. No, já tomu nerozumím. No, víš, že jediná šance na rozvod je nevěra. Huh? No a představ si, že ten hajzl mě ne a ne podved. A co budeš dělat? To je dobrá otázka. Víš, já mám takový plán, výborný plán a ty mě pomůžeš s jeho realizací, viď? Bojím se zeptat. Imeldo, ty ho dneska na tom večírku svedeš a já vás přitom načapu. Svedu! No neboj, nemusíš se pouštět do žádných velkých akcí. Jsi normální. Stačí přitulení, pár nemravných dotyků, žužlání ouška, no to jsi normální, nepohnula s ním holka z první stránky Playboye a ode mě by si měl nechat žužlat ouško. Imeldo, máš takové zvláštní kouzlo, které mi snadné podlehnout. Co to plácáš, prober se! Trevor je můj gynekolog, já už ho nemám čem překvapit. Imeldo, ale pomáhat přece lidem je tvoje poslání, smysl tvýho života, tak? No to nepopírám, ale odsud pocud. Tak schválně, můžeš mi říct, co jsi byla v minulém životě? Hospodyně u Abrahama Lincolna, pro. No tak se připrav na to, že v tom příštím budeš mořská řasa, když lžeš nejlepší kamarádce! A co Artur? Artur, prosím tě, žije někde v minulosti. Co ti to je na vaše do knížky, si nikdy nedozvíš. Nezlob se, ale tohle nejde. Ale ty si přísahala, že uděláš cokoliv. To byla lež, sprostá podlá lež. Mořská žasa, Imeldo, slizká smradla má, mořská žasa. Nino, tohle po mně nemůžeš jít. Poslouchej, plán je takový. Nejprve do něj nalijeme trochu bunče, který jsem samozřejmě vylepšila 12 letou skockou. Pak uvolníme atmosféru dobře zvolenou společenskou hrou, no a já už je to na tobě. Zatáhneš ho do ložnice, necháš působit to své kouzlo a já tam lítnu, když se zhasne. Kdo zhasne? No ty, když se zhasne, tak je to signál pro mě, že tam mám vlítnout. Kápeš? Mně je špatně. Tak já už musím zpátky do kuchyně. Tak v 7 u nás. Jo, a prosím tě. Hlavně si musíš vzít to pončo, to s tou sluneční soustavou, to ti strašně sluší. Mně je špatně. We wish you a Merry Christmas. We wish you a
Lisáčku, tobě není dobře. Jsi strašlivě bledý. Dal jsi ten salát, co jsem ti připravila. Potřebuješ vitamíny. Vypadáš, jako by se o tebe pokoušela nějaká zákeřná choroba. A s tím není ráno si zahrává. Udělám ti ještě lipový čajíček, chceš? Jak to máš tu kravatu? Co pak takhle vypadá americký uzel? Jak to vlastně skončilo? Co? No ten skvoš. Posílala jsem ti tolik energie, že jsem z toho dala minimálně 2 góly. Ale nebudeš kvůli tomu smutný takhle celý večer. Zkontroloval jsi ty položky, jak jsem ti říkala. Ano. Jsi v pořádku, kocourku? Ano. Umíš říct taky něco jiného než ano? No, ano. Kde jsou ty dárky pro Trevoránina? V ložnici. Kde jsou ty dárky pro Trevoránina? Umíš říct také něco jiného než ano? Je čas, abychom vyrazili. Já nikam nejdu. Cože? Nepůjdu tam. Proč? Bude to tak lepší. Arture, jestli se necítíš v pohodě, tak samozřejmě zůstaneme doma. Zavolám Nině, že přijdeme jindy, určitě to pochopí. A nebo bych mohla jít sama. Ale co bych tam zase bez tebe dělala? Ne, ne, zůstaneme pěkně doma, já zaletím nakoupit, uvařím tu večeři, takovou báječnou. Ty si přečteš pěknou knížku, jo? Trevor po mně chce, abych svedl Ninu. Cože? Chápeš to, já mám svést jeho ženu, já. To snad není možný, kdy? Dneska večer na tom večírku. No to je neuvěřitelné. Mají nějakou strašnou předmanželskou smlouvu, Mel, ale já bych ti tohle nikdy neudělal, nemohl bych. Správně, kocourku. Správně, něco takového je mezi slušnýma lidma nepřípustné. A jestli mají nějaký problémy, o čemž já samozřejmě nemám ani tušení, ať si to vyřeší sami doma mezi sebou a nezatahujou do toho další osoby. Osoby? Osobu, drahoušku, chtěla jsem říct osobu. Já jsem netušil, že mají Nina s Trevorem takové problémy. No, to je ale neomluva. Chtít takovou laskavost po někom tak něžném a mírumilovném jako jsi ty, to je nehorázná drzost. Myslíš si, že jsem se zachoval správně? Výborně, žudíčku, výborně. Mohl se zachovat líp. No, něco takového bych přece ani Nina udělat nemohl. No, budeš muset. Cože? Musíš. Nina chce totiž to samý po mně. Nina chce, aby si svedla. Pro boha, Arture. Nina chce, abych svedla Trevora na tom dnešním večírku. No oni se snad úplně zbláznili. No už to tak vypadá, pojď půjdem. Já nikam nejdu, já nechci nikoho svádět. To já taky ne, ale máme snad jinou možnost. Samozřejmě, vždycky existuje možnost volby. Zůstaneme hezky doma a je necháme, ať si své partnerské potíže vyřeší mezi sebou, tak jak se to sluší a patří. Zlato, ale já to Nině slíbila. Přísahala jsem a víš, že já své sliby vždy plním. Ale já nikomu nepřísahal. Nikam nejdu, měl to být vánoční večírek a ne swingers party. Odkud znáš to slovo, Arture? Moji studenti ho často používají na mých přednáškách. Pomoc, tomuhle ty říkáš pomoc. Přispět k rozdělení dvou duší a jednoho z nich o všechno oškubat. To není žádná pomoc, ale barbarství. Arture, drobečku, pomoc může mít různý charakter. O tom já něco vím, že mím něco. Mně přijde, že se na to snad těšíš, už se mnou nejsi šťastnáme. To ne. Cože? To víš, že se na to netěším a ano, že jsem s tebou šťastná. Ale každý z nich požádal konkrétně jednoho z nás o pomoc.
Nechápu, kam tím míříš. Oni nevědí, že my víme, že oni nevědí. A to nám dává výhodu, Arture. Třeba se nám podaří v nich zažehnout jiskřičku žárlivosti a oni pochopí, že ten rozvod je nehorázný nesmysl. Máš přece Trevora rád. No, je to můj nejlepší přítel. No, ani ne moje nejlepší kamarádka. Tak se přece musíme obětovat. Je to pro dobrou věc. Ne, ty jsi jako Johanka s Arturem. Předtím, než jí upálili. Přijdu domů z práce, neslyším jedinou normální větu, já se tady připadám jak
Někde na zákopech, kde nemůžeš vystrčit ani hlavou, jinak ti někdo ustřelí. Tak za tenhle ten svůj výstup by si mohla vybírat do klubovku, víš? Jsi jak had na jabloni, Trevore, já ti říkám, že normálně jednou přijdu domů, půjdu do kuchyně a zabiju se! A ty mi jako vyhrožuješ, to mi dáváš naději, co? Ty dobrá. Takže se tvářit jako spokojený manžel, za chvíli tady máme hosty. Počkej, jako myslíš paní minulost a pana budoucnost, nebo pana minulost a paní budoucnost? Přijde sklapni! Chápu. Hele, doufám, že zas na sobě nebude mít to hnusný pončo ze sluneční soustavy. Trevore, šťastné a veselé. Šťastné a veselé, Arture. Hele, o tom, jaký budou ty svátky, rozhoduješ ty, víš, co jim chci říct. Asi jo. Hele, to poslouchej. Dám ti pár užitečných rad, jo? Píš si to. Hlavně se s Ninou nebav o dětech, o zimních sportech a o hlodavcích. O hlodavcích především, má s nima špatné zkušenosti. Hele, dobrý témata jsou vaření, lodě, Mexiko, ale vždycky tam chtěla jet. Ale především, Nina vždycky preferovala spíš drsnější zacházení, víš? Tak pod kým si mám představit, co? Na mě žádná velká romantika. Buď drsňák, jo? Drsňák. Vzala to pončo, jak jsem ti říkala. No, odpoledne jsem si dala hodok a mám hořčici na Jupiter. Ale jo, to je taky dobrý. Tak co, připravená? No, připadám si jak na mejdanu střední školy. Nedo, poslouchej, Trevorovi imponuje, když má trochu navrch. No, hraj Jane a nechodě Tarzan, rozumíš? Nikdy jsem to dost dobře nechápala, ale byly chvíle, kdy to bylo relativně zábavné. Hlavně mu moc neodpůjdu, všechno mu odkývej, jdu na jeho, že velký drsňák. Jo, když si zatáhnu do ložice, no, když se zase já tam vyknu, no, a to já už víš, jo. A poslouchej, dělá mu hrozně dobře, když si o něm lidi myslí, že je vtipnej. Ho, ho, ho. Mám tady pár dárečků drobečkové, ale nejdřív. Nina, je, to je tak strašně roztomilý. Trevor. Tak strašně zbytečný. Trevore, člověku neuškodí, když se za sebe čas od času udělá legraci. A pro Artura, mám něco speciálního. Je. Děkuju, Mel. Teda. Jako mě si to podělala syna. Já už taky běhám nás po zádech. A já si vezmu tohle. Myslím tě, jako, připomínáš nějakou historickou postavu, nebo si jenom anděl smrti, co? Co mi můžeš, Trevore? Ne, ale moc na nás tyhle dárečky pod stromeček, když už se tam Santa. Ne, to je pozornost pro naši milou hostitelku. Je, děkuju. Co to asi je? Já taky nevím. Artur trval na tom, že ten dárek pro tebe vybere sám. Že by to byla knížka. Děkujeme, že jste nás zase pozvali. Artur už se nemohl dočkat na tvoje pověstné vánoční sušenky. Tak já si to rozbalím později, musím ještě do kuchyně, dodělat pohoštění. Mal, pojď mi pomoct. Artur ti pomůže. Artur? On má totiž strašně rád kuchyně. Je to jeho nejoblíbenější místnost v domě. Fakt? No, kolikrát si dá kuchyně. A ne, to, jak stojí v kuchyně. Nemá pravdu, Artur. Má pravdu, mám hrozně rád kuchyně. No, nic tam nedělá, prostě jenom stojí a kouká.
Já tady zatím zabavím. Už hrozně dlouho jsme si nepokecali. To je zaplať pánu, pravda. Ale jsme hned ve svátky, nebojte se tak. Tak pojď, Arture, až uvidíš můj dřez. Tak jak se vlastně pořád máš, Trevore? Víš, Emeldo, hele, mám se tak nějak pořád stejně. Ty jsi tak zábavný. Vážně. No jistě. A co jsi dneska celý den dělal? No takhle, jako každý den byl jsem ráno v práci, normálka, a pak jsem trochu prohnal Artura na spošení. Prohnal Artura? Ty jsi tak zábavnej. Nemám ti tady dojít pro maskiny. Zavítno! Svěrací kazajku! Kam dost děma, nebo mě zničíš? Nikdy si už takhle zábavnej nepřipadal ještě. Ovšem, jenom jsem to nedávala nikdy najevo. Nechtěla jsem, aby se Artur vedle tebe cítil méně cený. Víš, že nemá smysl pro humor. V hloubi duše jsem se ale smála. Co smála? Válela jsem se po zemi a bušila pěstička. Jednou jsem se málem i počurala. Jsem netušil. Tak děkuju, no. Meldo, jdi dobře. Je! Je ti dobře, lidi? Slova. To bude asi špatný tlak. Ne, to není ani tak strašný, ale jako spíš. Nikdy mám pocit, že je Artur vedle mě malý chlap. Někdy mívám takové zvláštní sny. Jdu lesem. Nikde nikdo. Pomalu se smráká. V tom se někdo vyřítí ze křupu. Popadne mě, hodí si mě na ramena a odnáší mě kam si pryč. Já se bráním, volám o pomoc, ale je to len. Mé prsty se zalívají do vlhké, voňavé půdy. No, ty děsíš mě. Zase začínáš. Oh, Trevore, ty fosiluješ. Vlastně se evidentně vyplácí. Cítím pod rukama plody tvého úsilí. Jsi tak smělý, tak pevný a nepoddaný. Je to věc, co jsi elementárně, co jsi archetypální. No, já myslím, že budu pomoct Níně a Arturovi do kuchyně. Ne, to ne! Ježiš, tak pojď se mnou, ne? To pak necítíš výjimečnost této chvíle. Nestává se tak často, abychom spolu mohli být tak osam. Zaplatám. Máme se spolu. Jsi tím tak jistá, jo? No, ovšem, že Arture, opatrně, ať nezakopneš o ten práh. Nerada přerušuji váš debatní kroužek, ale musím vás pozvat ke stolu, mňamka je hotová. Tak Arture, kde jsi s tím punčem? Než to do ní zbříte, začneme večeřit. Tak dost, Trevore. Ten nezbeda mě tady celou dobu rozesmíval, sotva popadám dech. Chci s ním nějak pomoct, koblíšku? Já to zvládnu. Trevore, budeš tady jenom tak stát, nebo konečně naleješ něco pití? Myslím, že tady budu jenom tak stát, no. Co se dělo taky? No, dělali jsme jednouky. No a stalo se něco zajímavého. Nina mi ukázala ten jejich dřez. Je fakt krásný.
Je čas, aby si šel na věc. Já už mám Trevora skoro na lápkách. Ještě lehce pošimrám jeho ego a bude mi zlovat z ruky. Hani, no, myslím, že bys si měla promluvit s Imeldou, ona se bude nějaký druhý, nebo já nevím. No tak a ti dá kontakt na dodavatele. Já myslím, že v našem dalším společném soužití se prostě bez nich neobejde. Nino, kdybych našel nějaké žebličky? Ne, dneska budeme sedět na zemi, Trevor skočí pro polštářky. Báječné. Ve spiritu psali, že to úžasně posiluje energetické dráhy, neboli meridiány, a uvolňuje to. A co je to spirit? Co? No to je ezoterický časopis, který mám předplatit. Ale a co musíš udělat, aby jsi se stala předplatitelem? No. Musíš jim přijít do redakce ukázat koště, ne? Co? Ore, byl bys tak moc hodný a došel pro ty polštářky. No jistě, drahá. Nino, mám tady taky nějaké nealko. Nealko, no víš, poslední dobou u nás frčí spíše silnější tekutiny, takže kdyby si dostal chuť na lékařský výh nebo ředidlo, to ti obsloužím, no ale můžu se podívat. Ninoško, nedělej si s tím zbytečné starosti. Artur se s námi moc ráda půjčí aperitiv, viď Arture? Tak ale jen abych neurazil. Výborně, tak já napisám přípitek. O co se tu snažíš, má moc dobře víš, že piju jenom příležitostně. O co se tu asi snažím? Tohle je ta nejlepší možná příležitost. Potřebuješ se trošku uvolnit a získat sebe důvěru. No mně přijde, že tě to snad baví. No dovol. Tak, už se to nese. Na co koukáš, Arture? Ale připadat si u večeře jako v dětském koutku je teďkon náramně moderní, víš? To vás teďkon takhle běží. Tak. Tak pak je zase ta moje hvězda. Tak panstvo, popojedem. Noc je ještě mladá. No, ale sponěhnu je tady ještě mladý. Tak na co si připijeme? Jsou přeci Vánoce tak našťastné a veselé. Šťastné a veselé. Šťastné a veselé. A ať se tady za rok zase takhle hezky sejdeme. Tak, Arture, popojedem. Tak, řekni nám něco. No, samozřejmě. Artur tím chce říct, že velmi obdivuje gastronomické umění. A strašně často jsme u vás ve vaší restauraci, v tvojí restauraci. No, jsme tam prakticky obden. Až tak často? To jsem netušila. No, Artur miluje ty tvoje lazáně a la bolognese. Minulou večeři, minulou neděli, jsem navařila úžasnou večeři. Ale Artur, já chci lazáně ohniny. Tak jsme se sebrali a museli jsme jet přes půl Manhattanu k tobě na večeři. Víš, Arture? Co moc dobrý. Hej, ale my máme v neděli zavřeno. No, já samozřejmě vím, ale co jsem měla dělat, on trval na tom, že to chce vidět na vlastní oči. Viď, Arture? Všechno je to pravda. Arture, a co jsi to vlastně přinesl Nině za ten dáreček? To mě zajímá. To si Nina musí rozbalit sama. Tak jsem s ním, pojď. Mělo by jí to připomenout její kořeny. Myslíš jako dětství v Brooklynu? Myslím ty opravdové kořeny, ty, co máš hluboko v sobě. Je knížka. Pohádka o caru Saltánovi a jeho synu Vítu Saltánoviči a o čarokrásné carevně Labuti. Děkuju. Fušky. Jo, nás. Ale to víš, Niluško, a to bych chtěl, jak si trošku přiblížit kulturu tvé země. Počkej, ale já nejsem Ruska. Moji prarodiče jsou z Ruska, moji rodiče jsou z Ruska, ale já jsem se narodila tady v Brooklynu. Promiň, nechtěl jsem tě urazit, jen jsem myslel, že bys ráda poznala kulturu z historického hlediska tak významné země. To tě ani trochu neláká poznat rodičky tvých předků. Je tam tolik krásných míst, například Ermitáž Petrohradě, Smolenská katedrála, Leninovo mauzoleum, Starý Arbat, Nový Arbat. Sibiř. Moskvě. Stalinovy věže. Jo, tak teď už chápu, proč odtud moji prarodiče utekli. Já se
všimla, že na Times Square otevřeli novou taneční školu a mají slevu na kurzy tanga. Nechcete tam někdo chodit? Ne. To ty pohrdat zemí, kterou vůbec neznáš. Ne, změň téma, změň téma. No, co budete dělat? Na Silvestra? No, popravdě, jsme se o tom nebavili, ale nic zábavného to určitě nebude. A vy? No, my jsme si s Arturem říkali, že bychom mohli... Mexiko! Já chci jít do Mexika! No, na Silvestra! Teda, Arture, já jsem se tam vždycky hrozně toužila podívat. Vážně? No. To jsem netušil. Miluju mexickou kuchyni a chtěla bych vidět na vlastní oči tradiční přípravu. Tacos, nachos, burritos, tamales, menuta, carnitas... Prosím tě, a to je nějaká sestava mexický fotbalový reprezentace. Nemůžu zemřít, aniž bych neviděl pomník Antonia Lópeze de Santa Anny. Kdo to je? To jméno mi nic neříká. Antonio López de Santa Anna je největší Mexičan 19. století. Jednou při srážce s francouzskými vojsky přišel v bitvě u Alamy o nohu, schoval si ji a když se nakonec stal mexickým prezidentem, uspořádal své končetině státní pohřeb. Na veřejnosti se objevoval na koni a nad hlavou mával svou novou korkovou protézou, aby zdůraznil svou oběť pro vás. Rok 1847, když válčilo Mexiko se Spojenými státy o Texas, si v představce bitvy Antonio López de Santa Anna pochutnával na pečené kuřeti. Tyž tam! Buď zrazil pluk hledových Ilejsanů a korkovou protézu ukradli. Antonio López de Santa Anna statečně bojoval ještě celý další den, ale bohužel jeho protéza zůstala v rukou americké vlády, ačkoliv o ní ta mexická kolikrát zažádala. To je neuvěřitelné. Au. To je. Au. Au. Něco mi spadlo do oka. Bude pomoc, mi mám něco v oku. Proč? Pomoc? Proč já? Proč zrovna já? Já, strašně to štípe, Trevore, jsi ti lékař. Ale já jsem gynekolog. Ale, a co Hippokratova přísaha? Ty musíš pomoct. Au, au, strašně to štípe. Musíme jít do koupelny. Tam je sterilnější prostor. Asi něco na kuráž. Au, au, hrozná bolest. Skončíte se! Jsi nějaký nervózní, ne? Já? Ne. Ne. Jen ve tvé společnosti mám trochu trému. Trému, vždyť se známe roky, co no právě. Dám si ještě jednu, nevadí. Nevadí, klidně si nalijí víc. Děkuji, tohle mi stačí. Neměla jsem ani tušení, že miluješ Mexiko tak jako já. Chtěl jsem se tam podívat už jako student na vysoké. Mám zlétání panickou hrůzu. Kolikrát mívám i noční můžu. Sedím v kokpitě. Sám. A brr. Jak se tam teda dostaneš? Tam. No, Mexika, to pojedeš autem, že se les pojede tak v zimě. Ne, já jsem si říkal, že bych mohl poplachtím. No jasně, učím si platit někde na jiného Mexika. Arture, ty umíš plachtit. Od malička. Miluju vodu. Lodě. Plachtění. Hlavně teda ty lodě. Já tě normálně nepoznávám. Jsem velmi, velmi příjemně překvapená. I
ještě spousta věcí. Ale možná si je dneska řekne. A není to nebezpečný? Co? Je sám na té plaketnici, takovou dálku. Ne, lidi to dělají v jednom kuse. Lidi, jaký lidi? No, uprchlíci a pašeráci drog. Já jsem vždycky chtěla mít loď. Já vůbec nic nevidím. Ale ne, musíme to ještě jednou vyčistit, aby si teda nedostala nějaká infekce, víš? To by mohlo být velice nebezpečný, dokonce by mohlo mít trvalý následky, tak... Drsňa. Našli ještě něco chytí. Děkuju. Já si naleju sám. Arture. Mino. Mino. Protože jsem zlobivej kluk. Máš ráda americký fotbal, Mino? To mě překvapuje. Tam jsou totiž opravdu, ale opravdu drsný chlap. A to máš ráda, to se ti líbí, ne? Ne, to se mi teda vůbec nelíbí. Ne. A co tanec? Tanec to mi nevadí. Pojďme chodit na ty kurzy tanga, nikomu o tom neřekneme. Já mám lepší nápad. Vařím ti kávu, silnou černou kávu. Já mám ještě lepší nápad. Pustím hudbu. Silnou černou hudbu. Raději si sedneme a promluvíme
sednout, tak. Tak. Po čem? O vás. Nuda. Jak pro koho? Pojď, no. Arture, tohle ti udělá moc dobře. Nino, posaď se k nám a trošku si to tady probereme. Tak, Imeldo, jak ti můžeme pomoct? No? Nevím, o čem to mluvíš. No, co je to za látku a jak dlouho to bereš? Já myslím, že Artur v tom jede taky. Je to nějaký problém? My. Občas mě bije. Nechcete si třeba promluvit, vždycky. Arture, vážně nám nechceš nic říct ani ty. Já chápu, že je někdy složité žít s člověkem, který pracuje na magické lince. Cože? No dovol, tak to už je moc. Trevore, Nina mě na tebe poštvala, abych tě dneska večer svedla. Mělo jí to posloužit jako záminka k rozvodu, od kterého ona by odešla jako boháč a ty jako chudák a bezdomovec. Hrála jsem tohle divadlo hrůzy, ale už je konec, Nino! Přežiju všechno, ale nedovolím, aby se navážela do magické linky. Ty jsi se snad zbláznila, já nechám oči, bo tady mluví. Ty jsi se zbláznila! Hrála jsem tohle divadlo hrůzy, ale už je konec. Nechci si ani domýšlet, co to udělá s mojí karmou. Jako já nevěřím vlastní uši. Co jste jako probrali, co to naši nejlepší přátelé, ty? Ty teď na mé manipuluješ takovou dobrosrdečnou bytostí, jako je Imelda. No, jako já nevěřím. Ale ty jsi řekla, aby mě svedla, jo? Ty jsi řekla, aby mě svedla? Ano, i ne, neplatí to, ne. To není možný snad. Vy, mě napadlo to samý, co tebe. Počkej, Arture, co jsi to říkal? Myslím, že neříkám vůbec nic. Říkal, jak jsem to slyšel. Nina je hnusná odporná. A Trevor taky tak. Nina manipuluje s lidmi a Trevor taky. No prostě ideální pár. Lidská je hajzle. Ty proradná mrchoty. Ale myslím, že se nemáte co vyčítat. Ty sklapni. Počkej, jako... Moment, jako ty jsi to Imeldě řekl, jo? Moment, vy jste to oba dva celou tu dobu věděli. Jako, ty jediný, co jsem chtěl, aby si držel jazyk za zuby. Imeldo, jak jsi mi tohle mohla udělat? No tak tohle už je směšný. Vždyť vy se nás normálně podvedli. No, když se to tak vezme, tak má Nina celkem pravdu. Jo. Arture, přestaň pít. Začínáš mít nesmysl. Váříte se tady jako naši nejlepší přátelé a přitom se pasete na našem rozpadajícím se manželství. No, jistě. Podvedli jsme jim, ale řekli jsme, že neřekneme, ale řekli jsme. Zále zpátky do ulity, Agne. Tohle je vrchol všeho. Trevore, tímhle si přisál všechny meze číše mé trpělivosti přepychal. Tohle byla poslední kapka. Prosím tě, přestaň se tvářit jako světice. Ty jsi udělala úplně to samý, co já. Tak co tady zase meleš? Tohle manželství je naprosto v troskách a navíc jsme proti sobě poštali naše nejlepší přátelé. No co, hele, tak třeba jim to udělá dobře. Občas je fajn narušit takovýhle idylický vztah, takovou svěžího větru, ne? No, co? Ty jsi normálně bezcitný parchant. Jak jsem s tebou mohla vydržet tak dlouho, to nechápu. Měla jsem ti ustřelit palici už dám. Ty tě přes... Rychle vyřešilo. Porodě bych řekla, že to byla sebeobrana, protože žít s takovým idiotem, jako seš, je životu nebezpečný. Tě přestanu šmelit zájem, bude špatné, chlapi, chlapi, klapte. Jistě mluvila jsem, protože jsem se snažila náš stav řešit. Zatímco ty si bude jenom dojčet. Kdybych ti nedávala otázky, tak nikdy ani nepoznám, jestli vůbec žiješ. Ale jako tohle to už fakt nedávám. Zítra zažádám rozvod, všechno je tvoje, nazdar, bazar. Tak to teda ne. Čau. Já zažádám rozvod, já už nic nepotřebuju, víš, na, vezmi si tuhle skleničku. Já mám totiž milion důvodů, proč tě opustit. Zatímco ty si mi neřekl ještě ani jeden.
A ten bych chtěla slyšet. Právě teď, teď je ta chvíle, dělej. Nech to, nedělej, no, že... Jsi takovej sraku, to nemůžeš říct. Jeden jediný důvod, proč už se mnou nemůžeš být. To fakt chceš slyšet? No, no, dělej. Hele, nech toho. Fakt. No, Trevore, no tak to seš takový poserát. Ježišmarja, jsem gay a zamilovala jsem se do Artura, no! Do Artura! Gay? Nevím, co říct. Mě ty už radši neříkej vůbec nic, ty. To je ale překvapení. To jo, taky bych to spíš typla na Artura. Na mě. Proč na mě? Vždycky se oblíkal jako gay, no podívej se, co máš na sobě. A navíc je tvým nejoblíbenějším interpretem Elton John. Tak mě dojímá jeho hudba, no a co je? Ale díváš se na filmy s Jamesem Deanem. Arture! Ty se díváš na filmy s Jamesem Deanem. Když on je tak pravdivý a sugestivní. A máš rád růže. Tak mi voní jako rajská zahrada. Počkej, ale žádný normální chlap si kytky nekupuje. To teda kupuje. To teda ne. O můj bože. Arture, ty máš předplatné na newyorský balet. Cože? Jo. Chodím tam už léta, mám rád kultivovaný pohyb a vážnou hudbu. Tak fuj, přestaň! Nechci už nic slyšet. Okamžitě odcházíme. Mel, já přeci nejsem žádný... Přestaň! Budeš mi to muset dokázat. Jak to myslíš? Ty víš moc dobře, jak to myslím. Jako v ložnici? No na něco takového okamžitě zapomeň. Podrobíš se mému rituálu pravdy. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by choir. And folks dressed up like Eskimo. Men, Trevore, já jsem dneska slyšela až moc. Nino, já jsem... Ježiši, Trevore, proč jsi mi to nikdy neřekl? Já jsem měl strach, ne? Strach? Z čeho? Bál jsem se, že tě ztratím. Jo, jo, to asi jo. Ježiši, Trevore, jak dlouho to víš? Já nevím, tak šlo mi to asi půl roku po naší svatbě, nebo... Sakra, sakra do prdele, co těch 5 let potom? No teď je mi to všechno jasný, ložnice, děti. Ale ne, já jsem se bál, jsem měl strach. Ježiši, já ti něco řeknu, kdyby jsi mě aspoň na chvíli miloval, tak bys to nikdy nenechal zajít takhle daleko přece. Ale Nino, mě to mrzí. No, ne, Trevore, to mě to hrozně mrzí, já jsem 5 let žila v domění. Že jsem ta nejpříšernější manželka na celém světě, abych se nakonec dozvěděla, že ty se zamilovala do svého nejlepšího přítele. Ale ne, tak to není, vždycky jsem tě milovala. Už od prvního okamžiku, když jsem tě spatřil, jsi byla taková křehká a bezbraná, víš, a já jsem si říkal, že tě musím vzít, že teď přijde nějaký křupán, vezme si tě a zničí ti život. A já jsem si říkal, že tě udělám prostě šťastnou, vždycky jsem tě miloval, no, ale pak jsem potkal Artura. Ne, počkej, pak jsem potkal Artura, nedokázal jsem být s tebou, ale ani bez tebe, rozumíš? A Artur ničem nevěděl až do toho dnešního večera. Skončil jsi. Je čas, abys šel. Nino, ale já zítra požádám právníka a zažádám o rozvod. Jdi pryč, prosím tě. Nino... Jdi! Popular ass
Není totiž nic horšího, než jít v klamu a přetvářce. Ráda bych teď pozdravila svoji kamarádku Ninu, která se prochází velmi složitým obdobím. Sluníčko mého života, hlavou zhůru. Jsi obdivuhodně silná a úžasná žena, kterou to nejlepší teprve čeká. Moc na tebe myslím, holčičko. Takže 555-2823. Číslo vidíte na své televizní obrazovce, tak volejte, drahouškové. Jsem Imáda a jsem tu pro vás a pro vaše dotazy. A máme tady dalšího volejícího, magická Hanka. Kdo pak tam? Ahoj, mé vlastně dobrý večer, Imeldo. Slyšíme vás, holubku. Prozradíte mi vaše jméno a datum narození. Artuš. Rozkošné jméno, Artuši. A kdy pak jste se narodil? To ti vlastně, to vám nemůžu říct. A proč pak byste nemohl? Já si to nepamatuju. Dobře. Tak na co se zeptáme, Artuši? Co vás trápí, co vám nedá spát? Mí přátelé si myslí, že jsem gay. Chci se zeptat, jestli mají pravdu. Takže Artuši, srdcový kluk a srdcové eso. Ano, jste! Thank you.
hezké, pozdrav hercov, jo. Fakt se jim povedlo. No, bylo to fakt hezké, to já to bylo. No. Krásně to zvládli. A dneska se mi hrálo moc dobře. Bylo krásný, to bylo to na nich vidět. Kdy to budete hrát znova? Před Vánocem bychom to nějak prdli. Vy jste ahoj. Tak šikovný. Ahoj, vy jste tak šikovný, to bylo tak pěkný. Teda zdravou školu. Děťátka. Já jsem se tak přesala na začátku pro konce. Jsi to možná. Yes. No. No problem. Pařika. Nebudu podepisovat žádný autogramy, Jaska. Ještě takhle poslechnout se lidi. To by nedal. To by nedal.